celková ta zhodnocení. Já to ukončím. Nebudu to ani vypínat, rovnou jdeme na tu Floridu. Tak jo, tady nějaký ještě další zápasy, tak a Florida a Washington, takže jak jsem říkal, budeme hrát za Floridu, takže bez dalšího zdržování, a to video nemá dlouho, jdeme na to. Můžete napsat do komentáře, jestli vás baví tato série jako těch dvou videí, anebo jestli mám dělat po každý jenom jakoby jedno, že udělám jedno video a zatím tu Floridu jako druhou, že vydám. Já si myslím, že tohle je lepší, že je to takhle po sobě a tak. Proč hrám za brankáře? Jo, dámy a pánové, já vás vítám po menším failu, kdy jsem zapnul, nebo jsem nahrával, ale měl jsem tam mod brankáře, takže proto už vidíte rozehraný zápas, omlouvám se, teď už to za brankáře není, takže budete mít dvě samostatné videa, ne dvě v jednom, jak jsem říkal v minulém videu, takže za to se omlouvám a tak nebudu to zdržovat, jdeme hrát. Vůbec nevím, kde se tam v předchozím nahrávání vzal ten brankář, jakoby že jsem hrál za brankáře, netuším. Tak proto jsem to musel jakoby z technických důvodů vypnout. Nemusel, ale se tak stalo, abyste to měli jednou udělaný, takže. A je tam ještě pěkně. Zatím. Florida. The Panthers take a 1-0 lead here early in this first period. What a way to crank up the crowd. You get yourself on the board early. Puck picked up by Forsling. Taken by Bennett. The Capitals have a hold on the defensive zone. A spirited battle along the boards for the puck. Radko Gudas. Chytává něček. Tento zápas se bude hrát dneska v noci, z dneška na zítřek. Tak uvidíme, jak to skončí. The Panthers take possession off the faceoff and makes the save. Taková propagační střela. Neštěla. The Panthers gain control of the puck against the wall. Gudas brings it in. And there's a shot just wide. And serves up a little knock on the play. Good reach for the stick to knock the puck away. Let's it fly. Další zajímavý zákrok.
nebo zákrok. Další zajímavá věc, jak jste mohli vidět mi v minulém zápase, ten vytažený gol, pokud jste si to všimli ve druhé třetině, nebo ve třetí to bylo, teď nevím, to bylo taky docela zajímavý a toto nám, a toto taky. Tak jo, že Joe Thornton vyšle na 2-0. That shot eludes the goaltender up on the blocker side. They don't like getting beat up there, James. It's one they think they should be able to get a blocker. Strýda Vaníček asi bude za kouká střídat, to vypadá. Vandě, Vandě. Chybička v rozehrávání a červená čára nevadí, tohle bylo pěkný. Thornton zase u šance. Orlov, dobrá vytuk na modrá čára. Jsem vyhazat nemusel asi, ale nevadí. And there's the whistle icing the call. But. Well past the midway mark of this period, the Panthers have recently taken a two-goal lead. They'd love to build on it. Puck grab by Sherratt. Errant pass and they can't connect. Dish shot over to Sherratt. Washington's got the puck now. Poking up with the stick in the defensive end. Picked up along the wall by Mustarainen. Puck picked up by Johansson. Long reach breaks up the momentum. Cuts to the front. Decides to think about it. Fairbairn's taken down to the ice. We got a penalty coming up. Look out. They can create some trouble here. Extra attackers on the ice with the delayed penalty looming. I see the call here. Things are pretty good so far. Jdeme to. No. That's when his teammates find him open and feed him for a one-time blast. Huberdeau's great at making accurate passes, guys. That's his tape-to-tape zone ability, and that's what helps him create scoring chances. I'm expecting one of these two players to give their team the edge tonight, guys. Back to you. Puck goes out of play. We got a face-off coming up. Another face-off looming here on this power play. And momentum on their side as they win the draw here inside the offensive zone. Big time saving goal. Good. Barkov's ready for the draw as they continue to be shorthanded here. Florida's won the draw and they'll go to work. Here's the chance to set up now. Right in the slot. Got it away quickly. The puck just set again. Wow. On se přesouval jak zimní bouřka, teda. Pomalu. Jo, and things starting to ramp up a little bit now on the ice with that play. The Panthers will kill off a few extra seconds now. Here inside the defensive zone, they get the puck. Penalty has expired. Both sides back to even strength. Так, ладно, they get up on their toes on this penalty kill. Plenty of shot. Lots of time in the 100 feet of ice away from Marriott. Good job. Came up with the save on that play. Myslím, že jsme měli ani nepoznali, že hrajeme přesilovku. Jsme těch pár statických hráčů, co tam stálo na hnutě. Tak docela dobrá třetina. Late goings on this period.
And it's a comfortable 2-0 lead we're looking at right now. Back underway, and they take possession here inside the offensive zone. Grabs the puck in the corner. And a stick break setup. Here they come on the attack. Knocks the puck down with a stick. Shot. Pěkný. Off the iron. Tak jo, hotovo. To je nějaká statistika. A když to chcete stopni, my jdeme do druhé třetiny. And the opening face-off here in period number two is about set. Washington's got a hold of the puck off the draw. The Capitals played along the boards. From one point man to another. Co chlapci dostali asi jednodálno v kabině, že hrajou nějak. Tak brutálně. Ale to nám nějak nevadí, protože my to tam dáme i tak. Pěkná kombinace. Markova. Super, super. Barkov. Může si všimnul. Jo, už to on to docela nedává. Jaj. Až na tyhle chybičky, tak dobrý, no. Asi tam připletla nějaká hůl. What you have now is a power play right in front of you. Make sure you're focused in on what you're trying to accomplish. The Capitals have it from their own end. Quick pass to Backstrom. From center they get into the attacking area. A chase from the spot. Ay, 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 ay. Ten tam skoro byl. Vyndalej teda, myslím, jako. Skoro jsme ho vypíchli. Nevadí, no, tak je srovnáno na 3-1. Nebo srovnáno. Je to 3-1, tak. Ale ne, nám dlouho bych to měl. Nevadí. Tak jo, nezapomeň dát odběr, ať ti neunikne další žádný video. Žádný video a like, komentář. Určitě. Určitě mi s tím uděláš radost. Když uvidím komentáře a lajky, tak budu pokračovat v tvorbě dalších videí. No. Ne, že bych nepokročoval, kdybyste nedávali lajky, ale nic tě to nestojí. Jedno kliknutí na myš. Myslím, že odběr kanálu a tak není žádný problém. Každý nějak začínal a není to nic strašného. Co riskantní přihrávečka, ale proč to nevzal tady ten Barkov? Tlačej, chlapci, tlačej. Tak. Jsem to moc přepálil. It's over the glass, it's a penalty. There's no interpretation.
To je má chyba, se omlouvám. O tom jsem věděl. Ale... Kind of nice if you have a power play goal already in the game, which they do. Make sure the confidence continues to build, and you try and get another. Florida's got it across the line. Nowhere for that shot to go through. And now he moves it to McMichael. Každopádně, pokud se neviděl minulé video, kde jsme startovali tuto hezky. Kde jsme startovali tuto sérii, tak se na ně podívej. Tam budou informace, za jaký týmy budu hrát. Nebude to nakonec tak, jak jsem avizoval v minulém videu, nebo před minulém videu. Takže budu hrát za všechny týmy. Nakonec ne, nakonec to bude Florida a to je idiot. Dobrý, no, takže srovnáno, nevadí, ale abych se vrátil k tomu, budu hrát za Floridu a ještě za jeden tým, za který jsme začínali právě v minulém videu. Takže tak, takže se každopádně podívej. Podívej na video a tam se všechno slyš potřebné. You can feel the energy in this crowd. It's a tie game. Grabbed along the board by Carlson. And here comes the pushback. Wilson's looking around for somebody to fight. He's going to fill the dance card somewhere else. Great reach with the poke check by Kuznetsov. Coming down the left wing and into the zone. Maintains possession. Denies him with the pad. Pass it up ahead. Je tam? Nebo ho chytil? Mu zůstal na zádech, ne? Než tady ho chytil. Cí, koksa. No. Má to dost zajímavých náhod. Tamhle se nějaké. Takže v minulém díle ten gol, teďkon ten gol. Toto. Nebo to, co bylo předtím, že jo? No. To se v normálním hokeji jen tak neví. Tak to je to. 3-3, dámy a pánové. 4 minutky, 4,5 minutky do konce. Ale chlapci, takhle se to nedělá. Ještě se možná mohl nahrávat, ale... Uvidíme. Uděláme ze 3 minutek 12 minut pásmo. Co vy na to? Backstrom's won the face off. The Capitals have it now. Florida's got the puck. Slides the pass over to Sherratt. Nahraj mu, proč ne? Quick feed to Oshie. And the intensity's starting to ramp up here after that hit. The Panthers move it in. O co bude stříle? Jaj, tak ta byla hezká. Komu? Komu? A je tam, super. 4-3.
Pěkně zacvoněnej Vaněček, takže skoro nic neviděl, dá se říct. My se tímto dostáváme do vedení. Diváci jsou určitě nadšený. Joj. Škoda. Kotina Vanička je to chvíle. Nevadí. Uši. Chce dostat znovu. Nik. 4 Ještě jednu střelečku. Tak. Super, konec. Komet zajímavé. Třetiny. A budu to zdržovat. Tady jsou nějaký info, statistiky a nebudu to zdržovat, jdem do poslední třetiny. Jo, pokud se ti video líbí, nezapomeň dát odběr, like a komentář, jak už jsem říkal. Říkajte všichni, takže se mě nezlobte. A nezapomeň video sdílet mezi své kamarády. Ať se dostane chce více videa. Trailing in this game, and really sometimes the stats tell you the whole story. They have not had the puck very much, and as a result, they're not generating any offense. Oh. And a bad pass, and they'll be forced to start all over again outside the offensive end. Moves the puck. Enters the offensive zone from the left. The Panthers gain control of it. And just a good old-fashioned solid body check on the play. And have people ducking for cover after that one. James, he shot this over the goalie's head. Mm-hmm. The net is only 4 feet high. I'm not sure what he's doing there. The Panthers get a hold of the puck in the open ice. Gets the full use of his stick on the poke check. Now a quick pass to Weegar. Trying to engage a little physicality here. Still need to last. Oh, he'll feel that. Nebyly všichni ty... tohleto. To už muselo přijít. Buď gól, nebo vyloučení. To už bylo moc dlouhý, bez přerušení. No. Tak co, srovná, nebo nesrovná? Srovna. No, to si srovna. Oba dva gólmani se rozhodli, že budou hrát dneska. Taky. Když se pojedou projet. Oh, to teď to. Hezky. No. Takže jinak, pro ty, co ještě nesledujete, nebo jste neviděli žádný můj díl, tak se určitě koukni, za první. A za druhý budou vycházet videa teďkon teda z NHLka a pak ze švédských hokejových her, který začínají, myslím, že v sobotu. A pak v sobotu se hraje 6 zápasů NHL, takže z toho udělám určitě taky za naše týmy, tady za Floridu a a Toronto, takže určitě se koukujte. Sledujte můj kanál. Sledujte můj kanál a vám nic neunikne.
Puck is dropped and we are back underway. Jensen's taking it from his own end. A tam, oh yes, dneska druhý gol. Vždycky pěkně. Joe Thornton. Ty říci vystrkujou drábky. Tam to mělo projít. Hezky, takže ještě Ovečkin svůj první gol. Já myslím, že ho dával už předtím, ne? Taky prosadil chlape, co? Předujem. No nic, no, takže zase o gol. Ta propagační střela. 8 minut do konce. James and Ray with you tonight. More than half the period has been played. Washington still down a goal here, but they have really picked up the tempo these last few minutes. Back underway as he wins the draw inside the offensive zone. Textbook stop by Vanacek. Moves it to Luster Ryan. Lets it go. Gets a glove on it to make the save. No. Ještě jsme udeřili pásmo, takže pojď pámu. Ještě jedno takové info, pokud to sleduješ na sociálních sítích, tak teďkon tady dvě videa budou někde. Nebo dám sem do videa někam odkaz na Instagram i na Facebook a můžeš mě začít sledovat. I tam. This is when the coaches find out who's able to be trusted in a tight game. This one is not spread out yet, and this is going to go right down to the end of the wire. Huberto is good at keeping the play going with solid, crisp passes that are easy for his teammates to receive, guys. He loves to set them up for success with his tape-to-tape zone ability. Puck picked up by Orlov. Washington's moving it along the wing. Florida's ready to go on the attack. Great glove save! And a puck stopper jumps on top of it to get a stoppage in play. A critical draw here. Jak se vám tato série líbí? Já jasný, jsou to dva zápasy, ale můžeš napsat do komentáře, jestli máš rád tyto týmy, nebo nemáš, nebo jak si na tom, jestli sleduješ NHL, nesleduješ. Pojďte to tam trošku vyhypovat v těch komentářích. V lajkách taky. Je to nějaký progres na tom mém kanále. Myslím, že se snažím ty videa dělat docela zajímavý, hezký. Minuta do konce a přesilovka, no tak to je špatné, to jsem si mohl. Tak musí bránit. Co? Pustanky to je hoď. Oni ještě odvolali brankáře, tak to jste dobrý. Ajajajaj. 30 sekund do konce, no, tak to bude ještě dramatická vražda v závěru.
se tam podaří, jestli tam, uf. Tak jo, myslím, že hotovo, motiváno. Další přesilovka nehodí, ale furt je prázdná branka, takže... OK. Dramatická chvíle. Nebo dramatická pětiminutovka poslední třetiny. Konec. Tak jo, tak děkuju moc, dámy a pánové, že jste dokoukali sem a mějte se hezky a v dalším videu. Čau.